Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a spoj body od 0 do 20 podle pravítka. Podíváme se na Matýska, jak si s tímto úkolem poradí. Přečetl si ještě jednou zadání Čáry Máry Fukcovi Kouzlí tuška a pravítko. Ano, když má spojovat podle pravítka, tak musí mít pravítko a teďka spojuje tečky, čili ty body, nespojuje číslice, Pěkně od jednoho čísla k druhému, tak jak jdou v řadě za sebou. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rozumíme? Rozumíme pustíme se do práce. Já zde nemám pravítko, ale vemu si přímou čáru a budu spojovat body od nuly do 20. Ale protože by to trvalo strašně dlouho a vy už byste rádi pracovali na svém sluníčku, tak to ukončíme, abyste se mohli dát do práce.